Ahoj, děti, podíváme se na stranu 30, cvičení 1, přečteme si zadání a rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá. Protože se nacházíme na opakovací stránce, tak si nejdříve cvičení vypracujte sami, přerušte video, no a za chvíli se na to podíváme společně. Přerušte video a pracujte. Najdeme na společné řešení. Vy už tady nějaký názor mám, máte, tak si ho porovnáte s mým. Úloha A. Bod S náleží čtverci ABCD. Bod S je zde, čtverec je okolo, čili bod S leží uvnitř. Ano bod N náleží čtverci ABCD, je úloha B, takže bod N nacházím zde na lomené čáře, uzavřené lomené čáře, která tvoří čtverec a ten bod N také náleží. Trojuhelník ABC má větší obvod než trojuhelník ACD. Takže pozor, tady jde o obvod a budu porovnávat tyhle ty dva trojuhelníky. Já si je nejdřív najdu. A, B, C, takže to je tenhle ten trojuhelník a budu ho porovnávat s jakým trojuhelníkem? A, C, D, tenhle ten trojuhelník. Mhm. Jak pak tyhle trojuhelníky vznikly? Tyhle trojuhelníky vznikly pomocí úhlopříčky. Která čtverec se rozdělila na dva trojuhelníky. A o těchto trojuhelnících vím, že jsou totožné, že mají nejenom stejný obsah, tady kdybychom překlopili, tak na sobě úplně leží, ale i obvod. Takže jestli tady je psáno, že má něco většího, tak to není pravda. Takže tady křížek nebude. AC je úhlopříčka čtverce A, B, C, D. Tak o tom jsem vlastně mluvil před chvílí, když jsem říkal, jak ty čtverce vznikly, jak ty trojúhelníky vznikly, pardon, tím, že čtverec byl rozdělen pomocí úhlopříčky a to jsem mluvil o úhlopříčce AC. Tak tady bod M nenáleží čt čtverci. Jo, je bokem. Takže to je také pravda, že nenáleží. Vrchol čtverce A je od středu úhlopříček čtverce S stejně vzdálený jako vrchol D. Tak, to si musím ukázat. Vrchol A, takže to je tady ten, od bodu S, a to je střed úhlopříček. Takže tady je druhá úhlopříčka, která se s tou AC protíná v bodě S a tato vzdálenost se má rovnat této vzdálenosti a to je pravda. To je pravda, protože se úhlopříčky ve svém středu půlí. Tak, bezva. Zkontrolujeme. Výborně, takže jste si to vypracovali porovnali jste si své názory s mými, no a nakonec jsme si ukázali správné řešení. Tak, zopakovali jsme si základní informace o čtverci a o úhlopříčce ve čtverci.